Pro strategie hrubování offset a offset se začištěním nám nová volba v Gipskému 2023 umožňuje vynechat dutiny v obráběných oblastech. Je to možné pomocí parametru nezavrtávat, který najdeme v menu u vnoření. Díky tomuto parametru nástroj najede do součásti pouze vodorovně ze vzduchu. Uzavřené kapsy nejsou obráběny. To se hodí pro určité typy vysokorychlostních fréz, které neumí obrábit zanořením nebo po rampě. Zbývající uzavřené oblasti lze obrobit nástrojem, který umí obrábit po rampě, v následujícím procesu s aktivací pouze materiál. Tento parametr najdeme také v procesu volumil.